Čest, takže jsem přišel z Hobita. Když to shrnu, jako z těch tří filmů se mi to líbilo nejmíň. Jo, z těch tří částí teda, jako jednoho filmu se mi to líbilo nejmíň. Po upečeném zvážení jsem se rozhodl, že teda Pán prstenů byli lepší, samozřejmě byli větší, měli i hlubší předlohu, ale prostě přišlo mi to jako lepší, i jakoby zobrazení toho světa celkového. Tady se mi to líbilo, líbí se mi, že to působilo jako pohádka, normálně to doporučuji prostě vzít pro děcka minimálně jako školního věku, jako první třída a nahoru, jako jednoznačně, potom pro každého se to, každému se to podle mě bude líbit. Česky samozřejmě jako pro děcka, pro milovníky angličtiny, tak anglicky, to je jedno. Já jsem češtinou byl jako víceméně spokojený. Co bych jako vytknul příběhu, příběh tam už skoro žádný nebyl, to jako je to opět bitva pěti armády, to prostě takové vyúzlení toho příběhu, který byl jakoby načítán takhle. Pokud jste byli na žhavení jedničkou na dvojku a dvojku spolu s jedničkou na trojku, tak budete trošku mírně hodně zklamaní začátkem, pak vlastně začne samostatný film, který se jmenuje Bitva pěti armád. Takže ano, dalo se to udělat jako dva filmy, udělali to jako tři filmy. Třetí film měl být jenom o té bitvě těch pěti armád. Byl, ale nebylo to udělané tak moc dobře. Podle mě ten bitva byla hodně ochuzená, co se týče časem, protože my máme pět armád, ano, tak a ten s tím doxitu. Máme teda trpaslíky, jo, tam přišli vlastně na pomoc Thorinovi vlastně jako jeho bratři, nebo ta bratranec, jeho bratranec přišel mu na pomoc. Byli tam ti elfové s tím Tandrulinem, s tím Jelením králem, byli tam lidi, to byl ten bard vlastně a jeho lid jakoby z toho jezera. A potom tam jakoby byl ten Azog znesvětitel, to byl ten skřet s tou bodavou rukou a tam měl své skřety a potom tam přišli ještě nějací jiní skřeti z Gundurguru. Ale tyhle skřety nebudeme počítat, protože oni tam vlastně nebyli. Jako oni tam byli, ale udělali houby. Jo, takže oni tam nebyli, takže to byly jen čtyři armády, když to tři byly jakoby jedna a bojovali proti té dvě. Takže by se dalo říct, že to byly tři spojenci, jakoby jedna armáda proti druhé. Takže to nebyla bitva pěti armád, ale prostě to bylo jedna ve jedna, když to ten jeden byl složený ze tří menších. Jo, tak tady jsme. Takže tohle je film Hobbit, čas třetí bitva pěti armád. Prostě válka jedních armád, které se mezi sebou ze začátku moc nemuseli, pak se nějak rychle spojili, protože viděli společného nepřítele, ale nějak se spolu nebavili. A to mi tam chybělo, ta komunikace mezi elfy a trpaslíky, aby jako si říkali, že se jak se nesnáší, jo? Že v Pánech prstenů, tam tohle to dělal vlastně celou dobu Legolas s Gimlim a úplně tam fakt došel cítit ta rasová nenávist a to se mi líbilo, ten rasismus, to bylo krásné, víš co, to je krásný rasismus, ne, že tam někdo nemá rád černochy, to pičovina úplně, ale jako víš, že tam fakt vidíš ty cizí rasy, jak se prostě nemají rádi a pak fakt musí spolupracovat a to by se mi tam líbilo, jo, a to tam, tohle tam nebylo, navíc, pořád říkám navíc, tam na nic to je. Popíšeme trpaslíky, jo? Takže trpasličí armáda, od hlavy platí v brnění, mega, vypadají drsně akci, všichni štíty, kopí. Já jsem říkal, já trpaslíky s kladivama a se sekerama, takže kopí a potom zahodit meč, mít v ruce, tak to na mě jako, to se nezlobte, to nepůsobí na mě moc trpaslíkovsky. To na mě působí 300ovsky, jo, z 300, taky tam udělali, protože trpaslíci jsou malí a neběhají, že to nikam nešli, tak prostě udělali štítovou hradbu, což bylo super, dali kopy, říkal jsem si OK, skřetí na ně běží, říkám si paráda, to bude ujatka, a co se nestalo, nebyli. To bylo ještě debilně ukončené, já jsem si řekl, proč se stalo to, co se stalo, když se to mohlo stát, kdyby se to stalo o 5 sekund později, tak mají tisíckrát větší úspěšnost v boji, ale oni to prostě udělali tak divně, jo. Navíc jsou tam hrdinové, jsou tam strašně supermani. Taky typicky už Tolkien, nebo ta, co Peter Jackson a tohle tady to bylo fakt hnusně do očí bíjící, prostě hrdina naskočí na koně a jede a vykiluje celou řadu, toho koně to ani nespomalí, nebo mounta, jo, pokud tam jede, jako u toho Tandruila mi to moc nevadilo, protože on tam jako nezabíjel tak moc, ten jeho jen s těma rohama, iž to je sob, protože on nemá jelení rohy, on má sobí rohy, nebo losy, nebo nevím, co to je za zvíře, jelen to určitě není, i možná, že to jsou takový ti placetní, nějaký rák, já nevím, jo, ve jelenech se moc nevyznám,
Ale zase tam byly takové to super manství, když jako teda hrdinové někoho zabíjeli, tak to bylo super, jako choreografie, bitek, boží, jo, ty záběry, když tam ty pasníci někoho zapíchávali, tak to bylo super, akorát toho bylo málo. Jo, taky fakt ty vztahy, ten Thorinův bratranec tam přijel, úplně fakt fajný typek, a jak mi ho popisovali, že úplně nejlepší, čím se líbil, tak jako já jsem se úplně nejvíc těšil a on tam nepředal nic, on tam byl jenom ve dvou záběrech, kdy tam jako udělal nějaký killing spree, fajný, což bylo dobrý, řekl, Thorine, on mu řekl, bratranče, a ještě do piče, a já jsem si říkal, komunikujte lidi, ne, aspoň po sobě házejte zbraně, že tam je za tebou, nebo před tebou, nebo pod tebou, já nevím, cokoliv. A nebylo to tam a to mi tam strašně chybělo. Potom jako tam bylo očividné, že bude prodloužená verze a tam bude podle mě minimálně o 40 minut. Já si typuju 40 minut tam vysekali, no určitě víc vysekali, ale tam třeba nevím jak teda, takhle, typuju si, že tam má být i trpasličí jízda, která je z nějaká mzících. Pokud jste film už viděl, říkáš si, ale tam žádná jízda, která vlastně nebyla. Nebyla, ale tam byli kamzici a oni byli normálně, měli sedla všechno a nikdo na nich nepřijel. To znamená, že na nich musela přijet nějaká jízda v nějaké scéně, kterou jsme neviděli. Dělala tam úplně mega burdel a ty by si říkal, a ty jsou drsně jak cip. Potom ta jízda umřela, zůstane tam pár volných kamziků, kteří potom někdo využije pro něco. Ale tímhle se tam jenom objevili kamzici, nikdo neví jak, ale oni využili pro něco. Takže to bylo takové jako díravé a je to v každém Pánu prstenovi, v každém hobby to víc tak bylo. Akorát mi tady to bylo do očí bící. Taky jestli mi řeknete, protože co se stalo sakra s trpaslíky, protože normálně tam jako... Prostě ten film skončil tak, že nevím jak dopadli elfové, nevím jak dopadli lidi, nevím jak dopadli trpaslíci, taky jsem neviděl, že by teda zabili všechny skřety. A vlastně i ty bonus postavy, co se tam potom objevily, tak jsem si říkal, teď si říkám, co se s nima stalo? Kdo vyhrál? Kdo vyhrál? Kdo byl ten spík? OK. Budeme předstírat, že tam opět armád. Kdo z nich byl ten ultimátní vítěz? Kdo jako, kdo by se dalo říct, jako, že nejvíc jakoby přežil, zvítězil, nebo chápete, nebo takhle, teď si říkáte co, tak kurva, ale až se to podíváte, tak si potom za to přemýšlejte, no ale si řekni, tak kdo vyhrál, kdo přežil, kdo nejvíc jako to, jakoby tam měl nejvíc bodů, kdo měl nejvíc bodů, i kdyby tam nemusel nikdo přežít, nebo i kdyby přežili všichni, tak kdo měl nejvíc bodů, jako skóre, který by se dal označit jako za toho hlavního vítěze, to mi řekněte, protože já to nevím, nedozvěděl jsem se to. To mě celkem teď nějak zaráží. Takže to bylo takový dírávý. Skřetí, jo? Jen takhle rychle ještě k ním, než to ukončíme. Od hlavy k patě ve zbroji. Žádní sráči, které zabiješ jenom tím, že jsi prostě vidlák a takhle si to probížeš. Ne, ne, ne. Tady to bylo, že všichni jsou vidláci, kteří dělají takhle a zabijí skřety. To, že mají brnění, to vůbec nehrálo žádnou roli. Prosím tě, to bylo úplně. Pokud jsi skřet a bereš si zbroj, tak ti bude asi tak něčemu, jako kdybys žádnou neměl. Umřeš stejně rychle, jo? Děcko tě zapíchne, nějaká ženská, skopím na tebe spadne, někdo se otočí, usekne ti hlavu, ty ani nevíš jak. Prostě pokud jsi skřet a žiješ ve světě Pána prstenů, tak umřeš a už... Ty se tam otočíš a někdo ti hodí kámen do hlavy, ale ty vlastně umřeš taky. Tam umírají všichni všude, to není jako, že hodí šutry orkový, skřetový, který mě tupí, ale má takhle tlustou lepku do hlavy. On se naštve a sejme tě. Ne, tam to ne. Ty hodíš šutr takhle tlustou lepkou orkový do hlavy a on umře. Takhle to bývá. Jo, tam prostě chcípají. Takže to mě jako na tom strašně štvalo. Žádná krev tam nebyla, což bylo takové cenzurované pro ty děcka. Jak říkám, to mi zase tak nevadilo, i nějaké cenzurované killy, ale chtěl jsem, ať to jsou prostě ty vřavy dobré, a tam prostě ty bitvy jsou super a ti elfové tam fakt jako jo, když tam někdo, takhle, když už se tam něco dělo, tak to bylo jako lahoda, jako elfové a trpaslíci, když něco předváděli, tak to bylo fakt super, jo. Největší synchron armády měli elfové, ti jako nevím, jestli to nacvičovali jako panáci, to bylo někdy, to bylo až takové jako divné. Jako říkal jsem si, ok, jestli jste takový manekyní, tak je to dobrý, ale budete, jo, jatkaři v bitvě. Byli, ale potom tam se něco stalo, zbyli tam jenom trpoši, já jsem si řekl,
úplně si přežíží, a to plastici, a úplně jsem hledal elfy, takhle jsem hledal elfy, že tam by se měli bylo, že v začátku jak se neměli rádi a byli skoro až proti sobě, tak vlastně potom už jako z těch přeživších drží všichni spolu, jo, elfové, to plastici i lidi, prostě jako že fakt stojí mezi sebou a už je to úplně semknulo, prostě to zlo, že se drží spolu, a ale ne, tam prostě jedni šli do prdele, ti jedni byli v prdeli a ti tam zůstali a potom nebylo ani ukázané, jak skončili a já vůbec jako nevím, no, jsem zmatený, jsem zklamaný. Fakt jako nejslabší díl z těch všech, jako pěkný film, ale přejdeme na Interstellar. Interstellar, když se na to díváte v kině, doporučuji Sinestar, já jsem teda nebyl v Sinestaru, ale kvůli zvuku vím, že Sinestar by se mi vyzlíbil, tak se vám ten film jako líbí, ale když o něm víc hodně přemýšlíte, tak už jako takové zvláštní pocity. Hodinu, má to asi tak 3 hodinky, z toho hodinu jsme na Zemi, to už jako pro mě jako science fiction film kosmický, ne, čím dřív ze Země, tím líp. Potom jsme teda jako nějakou čas jako mimo planetu a Star Wars planety tam jsou, to znamená jedna planeta, jedno podnebí, optimální, že? Pěkný zvrat tam je jeden, což je fakt super, ten jsem jako nečekal, ten mě dostal, doslova mě dostal. A to mi kamarád řekl, že mě můžeš zvrat. Jo, jim tohle mi řekl a já jsem na to potom i zapomněl, jak jsem se na to díval, potom jsem si uvědomil, že to byl vlastně ten zvrat a vlastně jo, a bylo to boží, tak jsem jako si řekl, wow, to se mi povedlo, herci špičkový, jo, kdyby místo toho hlavního hrdiny tam hrál Christian Bale, tak si můžeme říkat, že to je Batman ve vesmíru, pochopíte, až uvidíte obsazení všech ostatních rolí. Jsou tam paralelní dělové linie, jedna na Zemi, která je spustošená, akorát, že nevíme jak. Vůbec nevím, co se na té Zemi stalo, prostě tam dochází jenom jídlo a lidi jsou v prdeli, jsou tam nějaké písečné bouře a lidi tam prostě žijou v nějakých vidlákovech, kde nemají techniku, ale v podstatě ta kosmická loď jako nějakých, přijde jako z nějakých 70. let, ale mají tam robota, který je úplně z nějakých, já nevím, 2040, možná 2050, jo. Ale strašně taková nekonzistní technologie, strašně technologické skoky tam jsou, jo. Něco, kdybychom byli v Indii, jo, že tam jsou strašně bohatí a strašně chudí lidi, jo, v Rusko podobné z takové demžo země. Pokud si říkáte, to jsou krásné země, ne, nejsou, když jsou tam lidi mají tak, jak tam žijou, tak to, že tam mají 20 000 let starých, já to je jako hezky, ale ten kurňa žijeme teď, ne. A tam mi to přišlo podobné, prostě strašně velké skoky, někdy že tam lidi žijí strašně v prachu, doslova v prachu. A ve vesmíru tam měli nějakou super kyborg robota, ale který tam jako dělal bomby. A když ti říkal, to byly boží roboty, a když to víš začátku, tak se pneš. Ale jako byli boží. Ty roboti byli fakt super. A bylo jich tam málo, měli jich tam víc. Celý ten film měl být o těch robotech, ale to by zase bylo volí. Jakože oba dva filmy, já nevím, jestli máte, máte nějakou náladu menší na filmy. Těžko říct, každopádně určitě doporučuji oba dva v kině. Ale nebuďte zklamaní, že budete zklamaní. Jakože neočekávajte toho tolik. Asi. Takže zatím čest. A... Na viděnou.